Dobrý den, dnes se podíváme na to, jak správně přeřadit rychlostní stupeň. Co je potřeba svědomit? Správné přeřazení má 5 kroků. Sešlápnete spojku, uberete plyn, přeřadíte rychlostní stupeň, spojku opatrně pustíte a plyn lehce přidáte. Dvě důležité věci, neměňte pořadí těch úkonů a nedělejte ty věci dohromady, jedno hezky po druhém. Časem, až budete mít větší praxi, se dopracujete k ladnějšímu a jednoduššímu řazení, které bude plynulejší a bude vypadat lépe. Začátek je dobrý tento způsob. Tak rozjedeme auto, to jsme si ukázali minule, a pak si zkusíme řazení. Takže dáte si ruku na páku, připravíte nohu ke spojce, sešlápnete, uberete plyn, přeřadíte rychlostní stupeň, spojku pustíte a plyn přidáte. Všimněte si toho, že nespěchám a současně nezvedám nohu na spojce z podlahy, zůstává patou opřená o zem, aby řazení bylo plynulé a ovládání spojky šlo lehce. Vyřadíte na první rychlostní stupeň, například za jízdy z důvodu parkování a podobných, zařadím na první rychlostní stupeň, mírně přidám plyn a pustím opatrně spojku tak, aby auto necukalo a přechod byl plynulý. Tak, viděli jsme práci nohama, teď se podíváme na ruku. Takže ruku máte na páce, sešlápnu, uberu, přeřadím na dvojku, spojku pustím a plyn přidám tímto způsobem. Myslete na to, jak jsme si ukazovali v minulých videích, je držení páky. Teď zpátky na jedničku, přeřadím na jedničku, lehce přidám a spojku opatrně pustím, aby ten přechod byl plynulý, auto necukalo a neskákalo. To je k řazení, děkuju za pozornost a uvidíme se u dalších videí.